Gnusno. Psychopati. A máme tady takzvaně polepšenou z polepšovny Monču. Polepšená z polepšovny. Jo. Od polepšitele polepšáka. To znamená, že jsi dneska polepšená a my tam přijdeme ve stylu. V klidu. Jo. Pavlínečko, moje lásko, jestli bys dala ty co tam má ten? Tu čokoládu. Ne, bez ty čokolády už vlastně to celý, klidně. On to tam spálí, ten. Počkej, tak to nevím. Jo, selfie, tyž mi jenom dej, prosím tě. Ten dopisák jsme učetli a jdem ještě dopisák, jestli tě. Ano. A do toho, že bys dala jedno. A co to máš, jo? Taky. Jo, tak my jsme to teď překombinovali. Tak to tam hoď. No tohle prý. Jenom vezmeme to prostě to pro Meissnera. No, svíčku, tak to třeba vezme Monča. Ty odznáčky, figurky. Ano. A tam mám někde jedno červené a jedno bílé. Vezmeme. A to dá Monča. Pro Maručku. Já to Marucelu, jemu ne. Počkej, a víš, co bude právě vtipný? Že mu prostě dáš normálně, on to nebude právě čekat. Libor, přesadím ti vajnos. On to právě nebude čekat. A to já chci ve tu reakci. On bude čekat, že budeš nadávat, ale tohle to právě čekat nebude. Takže uděláme vtipně, tam je někde v taštičce červené a iglice, ještě tam bude někde bílé. Já vidím jenom bílé a červené. Tady bude někde. Já tady mám trošku bordel. Malinký, jako malinký má, já. Vlastně jako vždycky. Jo, ty pak ten čudlíček si zamáčkneš, víš, za sebou. Zamáčkneš si pak čudlíček. Oui. Takže ty děláš takové různé zvuky. Jo, takže máme dvě vajnosy a já pak třeba ještě zkusím zavolat zpátky Ondrosovi. To si myslím, že by mu bude po obědě, že bychom koupili šuplíček. Šuplíček a by dneska už Monča si mohla volati. Doufejme, Mončo, prosím tě, abych potřeboval o tebe slíbit jednu věc, ale počkej. Na to musíme trošku se, aby jsme se uschromáždili, useskupili. Zamáčkla z čudlíček? Čudlíček zamáčkla? Tak, než si se rozhlídneme, jestli není někde impetigovaná linka, parmič a tak dále. Já bych ti pak potřeboval poprosit, až budeš mi telefon funkční, jestli bys mě třeba jakoby méněkrát prozvánila. Mínkrát. Já to vůbec nebudu pozvat. Tomu nevěřím, tak pojď. To můžeš, ale mínkrát trošičku, víš. Počkej, já se tady musím... Já ještě nemám ani sklíčko na telefon. Protože já tam budu zítra. Sklíčko se mě tady odlupovalo, jak je kamera, byla bublinka a bylo to rozostřené. Takže, scénář je jednoduchý a prostý. Už mi to prošlo, ale on mi furt kazal, že tě mám prozvanět. Jo. Tak a samozřejmě, když něco, Mončo, no, tak je prozvoň, abyš šetřila z kredit, jo. Ale víš, jako že mě prozvoň a chtěl, pak... Chtěl víno, chtěl tabak. Jo, ale můžeme říct, že Mončo už teda je polepšená, že mě nebude prozvánět, děkuji. Nicméně, Mončo, počkej, pak to víno, jo, to je jedno, že nese ta Pavlínka. A ty bys mu, ty mu jako předáš, a no, v klidu, počkej, úplně v klidu. Ale Liboros, přinesl jsem ti víno. A když on ti začne urážet, co kdybys to vydržela a normálně? To je takzvané asertivní chování. On tě bude urážet a ty mu řekni, něco mu odvěď v tom stylu třeba. Liboros, já jsem přišla v míru, nevím, proč mě urážíš, jakoby takhle nějak, víš? Asertivní chování. Pavlínko, co to je asertivní chování třeba? To nezvládám. A Pavlínka to nezvládá? Ne. Já také moc ne, mě pak praská palici cévka. Co to je za hadros hnusnej? Celý posranej, ale v kompletu. Ale obrovské, hele. Ne, ale to jsou tam je i slimák. To je hodně hovínek se slimákem a je to kabátek. Fuj. Když tak třeba můžete... Čechoslováci můžete třeba hercům poslat nějaký věci. No, pěkný kožíšek. Takový kožíšek, kdyby někdo třeba chtěl poslat hercům, věřte, že dopadne takto. Ale pokud pošlete vajnost, tak to nikdo nepadne. To je smrad. Cítíš ten smrad? Cítím, ale je hovno. Ty, to je ale hovnost, rozhovnost všude. Co tam je? Šampion! A to jsi mi připomněla teď pohádku, jak na zámku měli původně vypěstovat šampiony, anebo opravit střechu. Hajný je lesa pán, je dětí milován. Hajný je z lesů pán, je dětí zvěří a... To mi tam i prvňáček, jo? Milován! Tak, co to? A! To je rozvědčenej! Rosťo! Čus, ty jsi zarostlý! Zase, ty jsi zarostlý! Počkej, kde tady všechno je, kolik mám bajnosů? Ježíš, tak to ještě musí do auta. To ještě musí do auta. Prosím tě, za prvé, čus, je tady Maruška?
Můžeme jenom na vteřinku slomit muzičku? Nebo rádio? Tak, zaprvé chceme říct, všem to říkám, přišli jsme v dobré víře a v míru. Přišli jsme v míru. A tak já to by věřím. Jenom to říkám, přišli jsme v míru, nějaký fanoušek poslal svíčku a toto pro majsera, sledujte. Nějaký označky, nějaký figurky a svíčku, aby jsme zapálili. Jo? Jo. Proto chci na začátku říct, že Monča přišla v míru. Ne, že se tady budeme hádat. Tak dívej, mě nezajímá vůbec. Pro mě je vzduch. Dobře, dobře, ale že... Pro mě, tak já se nechci hádat. Dobře, tak my jdeme zapálit a necháme to, jo? Nebudeme se hádat, nechceme tady žádnou bykli. Jo, nezala, nezapaluj. Každopádně teda Monča ti přinesla víno. Jo. Monča ti přinesla víno. Tak jestli Mončo, klidně můžeš mu to dát. Co? Počkej, Monča ti přinesla víno, koupila ti víno. Vezmeš si od Monči víno? Od Monči si vezmeš víno? Ne, ale to je od Monči. Jo? Tak jo, tak pak. Počkej, jak to zapálíme nejdřív? Počkej, to zapálíme. Jsi to zapálila? Jo, dáme zapalovač. Ještě jednou dobře, chceš, že jsme v míru. Víš, co to je v míru? Co? Jo? Máte jde zapalovat, že zapálíme svíčku? Už tam chodíš? Už tam chodíš na záchod? Já jsem tady byl. Včera předevčí den, ty jsi furt drapu, zeptej se Marušky. Ty jsi furt pryč. Proč jsi nechal pozvání ještě v půl 11. noci? Jak tady byl ten fanoušek? Pozvání jasně. Ty mám zmečkaný hovor. Jak tady byl ten Higgy, ten fanoušek? Tak jsi pak pozvání ještě v půl 11. noci. Teď mám musím poslat do píči. A důvod? No byl prostě úplně. Tady mám ještě figurky a máme tady odznáčky, takže to dáme. Odznáčky. Počkej, a nebo... Dělejte tu vodu a dejte do toho půlitru. Já mu to dám možná na pomníček, tohleto, ne? Já mu to dám sem. Já mu to dám čepici. Já mu to dám sem, takže mají snadost. Máš tady šachy a máš tady odznáčky. Byl jsi vynikající. Šachista? Jedině on mě hrát šachy. Hele, mu to možná dám na čepici, ty, ne? Jo. Ty odznáčky. Jo. Já mu to dám na čepici. Co, jak to drží? Dobrý, jo? Jo. Jak se ti bydlí, Moni? O, asi, si myslím. Dobrý. Jo, já to dám takhle, hele, dívej. Moni. Takže tady dávám fanoušku, Jakubos, poslal mě teda balíček, víš? Moni. A přines tady. Moni, jak se ti bydlí? Může to, můžeš odpovědět, klidně, Mončo. Přišli jsme v míru, takže jedeme. Dívej, Moni. No? Ne, já si půjdu. Neříkej, že se jedeš koupat. No, já jsem si teda lékal, asi pojedu. Teda, jedno, Monča ti přinesla víno. Ukažu, ty jsi zvenku. Jo, děkuji. Já zvenku nic nemám. Libor, ne, takhle. Ne, do mě. Dáš mu teda víno? Dej mu víno. Přinesla ti víno. Já si jich nemám. Přinesla v dobré víře. Já jsem věřící. To je ten tabák? On je mokrej? Musí to uschnout. Jo. Počkej, já tam mám ještě v autě, určitě tam mám jedno vajnos. Ještě jedno vajnos bílé. Kdo by třeba chtěl si, ale musí dojít. Rostě půjde s tebou. Půjdeš si ještě pro vajnos? Jo, já mám krk tu jebaný, Aleš. Co máš s krkem? Já jsem skočil do lávy. Ty furt skáčeš do lávy, ty to bylo taky skákal. Já jsem hotový z toho, že mám celé toto, jsme dneska. Či to jsou boty? Či to jsou boty? Slušíme, to by přijezli fanoušci. Fakt? Jo. A my jsou malí. Malí? Tak mi jich dal. Jo, víš třeba kdo, že bys... Oni. Jo, prosím tě. Já ti to řeku, přijeli z Jeseníku, mám to říct. No. Jeseníčan. Jeseníčáci. Jeseníčáci, děkujem. A ten obrovský litr, toho vajnosu obrovského vzal zde? Oni. Taky? Pendolino. Pendolino. Počkej, oni byli kdy, včera? Včera. Zítra přijede fanoušek z Hradce nějak kolem 11. nebo tady. Budete tady? Jo, jsem furt. A oni, já jsem myslím byl, že... Pozdrav je. Jeseníku, pozdravu vás, děkuju. Liboroza. Co přinesli teda všechno? Ty boty? Boty? Kvíra. Tohle to obrovitánský? Ne. To Bendolino. Bendolino. Bendolino to je. Víno. Jo, Bendolino. Oni přinesli jiný víno. Jo? Oni to jsou bezděláci taky. Aha. Ale musí se dát videa v tom případě. A dali mi 50, říkám, já to nechci. Jo, ty máš ještě prachy? Vemte si to zpátky. Jo. Ne. To co budeš kupovat ti? Že jaký máš hrníček krásnej? No to ne. Ty jo, to je Beethoven. Mozart teda. Mozart. Dobroš, já teda ještě dám jedno vajnost aspoň tomu.
Jo, až tady máte jako nějaký vajnos. Moni. Co tady? Robo odjíždí na Slovensko do neděle. Moni. Co jste? Tady jsme v pohodě? Ne, my jdeme už kdyby cokoliv, tak. Jo, zítra Maruško, kolem, já nevím, 10. 11. přijde Faroušek z Hradce, jestli budeš. Moni. Jo, ale můžu se na něco zeptat. No? Nemohl bys se zeptat na policajte? Moje dcera má manžela. Jo, tak moment, já se tady stupnu. Tak, no? Malá Moni. Dneska jsem je krmila asi 4krát. Včera, nebo když jsem tě to viděl, projížděl jsem, byl někde u fontány s Lenkou. Včera to bylo předevčírem? Já u fontány, jo. V pondělí. Tak počkej, v pondělí jsem byl s Lenkou u fontány. No co? No nevím, že jsem tě viděl a já jsem na tebe mával a ty zdělal, že mě nevidíš. Jenom, že jsem si seděl, nic jiného. Já neříkám, co s ní zdělal, že jsem tě viděl. Ale Aleš, já se s ní neměl. Já neříkám, jenom vím, že jsem tě viděl. Pak si vstal a já jsem tě chtěl pozdravit, jenomže ty jsi byl tak rychlý, já jsem tě nemůžu doběhnout. Já jsem tě nemůžu doběhnout. On běžel, fakt? Já jsem tě nemůžu doběhnout, kámo. To jsem dostal to, u toho fanouška, který poslal tu svíčku, hele, Škodovka. A víš, jak se zpívá ta písnička? Nosím černý brejle. To jo, a ty jsou černý, ale s fosforovým. Tak čus, zítra, jo? Ahoj. Je bingo, čus. Ty jsi ochrnut? Ochrnut? Počkej. Co? Co jsi říkal, nebo toho neslyšel? Moni, tak mi to dělal můj syn, když byl ve školce. Uděláme pápa dětem. Ale vidíš, přišli jsme v míru, v pohodě a není to lepší. Ale ona nechodí v míru. Ale vidíš, přišli jsme v míru, není to lepší. Jo, chodí vždycky v míru. Já vím, ale přišli jsme s Mončou v míru, je to lepší, ne? Žádný nadávky, žádný tady braní židlí do rukou, ne? Pohoda. Můžeme zítra přijít opět na návštěvu s Mončou? No, tak zítra přijdeme s Mončou, jo? Ave v pohodě všichni, jo? Ave Maria. Zpívej. Ave Maria, zítra. Ave Maria. Zítra, jo? Čos. Čos. Takže my se ještě stavíme. My se stavíme zítra i s Mončou. Přišli jsme v míru. Jako. Ty jsi teda ochrnut? Já jsem dneska byl u doktora už. A co teda máš? Zlomený vás jenom? Nemám to, dávám mi vás na to. Ale... Jo, ale ty jsi úplně na řách trapez, jak jsi takhle ochrnutý. Takže ty jsi skočil šipku? Třikrát dala. A po třetí byl kameň, nebo co tam bylo? No asi jo, tady mám zlomený. Tak ty jsi takový známý skákač do Labe, protože vždycky, když máš problém s Jarčou, tak skáčeš do Labe. Tady mám dráž. Počkej, takže ona tě podráždí a ty jdeš a skočíš do Labe? Ne, jsem se chtěl povadil, tak jsem tam skočil, ne? Jo, a co to má jakoby za poentu, že tam skočíš? No já jsem se tam skoro utopil v dátě. Jako, že se jdeš jakoby utopit? Nebo ne, jsem utopit, jsem mal nervy, aby jsem se oplachl. Jo, takhle. Nervy. Tak přičte tam neskákej, jenom je tam vles jako, víš co, po nohách. Ona se mi ještě směje do kříž. No jo, no. Tak ona se to ještě mít radost, že ty jsi tady ochrnut normálně. Ale teď si vem, kámo, teď si vem, kdybys fakt ochrnul. A byl to, myslím si, teď nevím jaký rok, vyhrál jako misáka. Víš o tom? Skočil takzvaného námořníka, víš jak ruce za záda, a ochrnul normálně, vem si, že byl prostě slavný, nazáchlej, skočil snad já jim druhý den, co to vyhrál, a normálně skončil na vozíku. Takže jako skákat někam po hlavě, hlavně teda, kde to neznáš, samozřejmě, když to znáš, tak jako víš jak, ale... Tak já rozumím. Takže pak můžete tak dopadnout jako Rosťo. Jarčo už je píčí, už je tak policie tím hledají už 10 dětí. Jo. Jinak my se teda stavíme ještě zítra s Mončou, Libor říkal, že mu to nevadí, že to je pohoda. Samozřejmě chtěl trošičku vyvolat konflikt, ale Monča se nedala, já ji chválím. Dobré. Monča se nedala, on to chtěl vyvolat, viděl jsi to, ne? Tady tě mám vajnos jenom, dám tě vajnos, aspoň jedno. Počkej, já se podívám, už tady mám... 120 skoro. To je už jobka, to já ji miluju. Já ji miluju, já tady ještě abych dal jedno Peposovi, takže už tady mám... Počkej, já tady poslední vajnos. Co, Lenka, neděláte žádný zle? Alotry, je nikdo nic teď? No, ta, víš teda, jak jste ji nemohli zvládnout. Já jsem mu stretol a dal jsem je půvěku na dynatu. Jo. Chápu, Klčanda, ty vole, v pohodě, jakoby vizážově, mladá. A stejně prostě tady bude. Kdybyste tady jezdit, byl tak nějak kolem 10.11. přijedu s fanouškem, jo? Jo, dobrý, čau. Tak, a už neskákej prosím do Labe. Monika, čau. Neskákej do Labe, Rosťo. Čau. Nebo po nohách, kufra nebo nohy. Čau, čau.
Tak. Monča to normálně zvládla, ukočírovala, ač samozřejmě Libor se čeká, chtěl by volat konflikt. Jinak z ty svíčky, ty drbakosy za chvilku budou pryč, ale to s tím nic neuděláme. Oni nevěděli, že tam jsou. No, já myslím, že... Já pak jsem to ukázal Marušce trošku, no nevím, to je jedno. Hele, takže máme ještě další planos, protože... Jo. Ale tam se zmizli ty 180 korun. No tak to je jasný. Já jsem se díval, že tam i tak dlouho docela vydrželo. Jinak teda viděli jste, Libor Sežek a chtěl to ale tvořit... Ale na tým pomníku, na Meissnerovém, tam už pomalý nic není. Jako věci, co tam bylo? No. Vláček tam není, vůbec tam nic tam jo. Není. Jo. Aha. Říkám... Libor Sežek a chtěl trošku vyvolat konflikt. Energy. Ale ty ses nedala. Ty ses doma nedala. Teď si jak by to bylo do onedávna. Ty bys šla a vzala bys židli a hodila bys mu to po hlavě. Ty ses nedala vyprovokovat, Mončo. Pokinko, já tě normálně nepoznávám. Já tě nepoznávám. Takže my teda ještě půjdeme potom, zkusíme do toho Novakom, Ondros, jestli tam bude, že bychom rychle udělali šuplíček a možná bychom u něj koupili kartu, jestli bude mít tu outůčko, abys dneska už mohla teoreticky, kdyby něco volat. A třeba i z Pepu si zavolat, víš, že kdy přijde nebo tak. Jo. Já musím prvnit dneska, já. Co? Já musím prvnit. Jo. No jo, tak samozřejmě má to nějaký své úskalí, jo. Je, jako není to, nic není zadarmo, jasně. Ale když tam takhle budeš, budeš v pohodě. Já stále teda jsem z toho konzervován. Já jsem jak konzerval, jak ten. Ale on nechce se mi dát prvnit, on se stydí. Jo. No. Fakt. A není, hele. To je asi opuštěný, fuj. Musím se tam taky někdy podívat. Ty jsi tam někdy byla? Ne. Jak jsou ty stany? Ne. Musím se tam taky někdy podívat, ale tam určitě půjdu trošku jakoby ozbrojen, zřejmě, víš co, tam jako nemůžeš úplně jít uno duo tre. A teď já to nemám úplně čas ani náladu. On jsem nebyl ani. No. Ani nevím, kdo tam vůbec je. No, on tak chodí Liberosuček. No. Protože tam je ta Lenka, ten Pavel tam je, já si myslím, že i Rostě tam se spává, Parmič, Klárka teď je prý někde v trapu, to mě psal fanoušek, že někde zahlídně jde v trapu, vidíš? Toto je takový, hele, kolik tam je. A tam už bylo, tam je... 4 stany. A tady ještě za rohem. Tady zatím, on to teď není vidět. Tam je ještě jeden stan. A další stan ještě tam úplně vzadu a tam ještě vzadu má ten Ticák někde a ten Luky. Takže tady to je obšancovaný. A kdo ví, další stany jsem ještě jakoby tady neskoumal. Takže tady může být dalších, já nevím, kolik se stanů po okolí. Víš co, hele, teď je teplo. V létě na ulici je dobře, ne? Ale začne trošku přituhovati, už jim je ziminka, už začínají trošku prositi. Vím si, jak ten Žoliboros, když jsem přijel z Indie, tak on tam spal na takovým pytli, igelitovým, jak než jsem mu to postavil. Kde by teď byl Liboros, kdybych mu to nepostavil? Na spadnej karavanu nebo... Nebo přikrytej plachtou. Aby mu nebyla zima. Aby mu nebyla zima. Aby mu někdo přikryl plachtou, tyjo. Prostě já to mám furt před očima, jak jsem toho Meissnera tady našel, furt to mám před očima a furt prostě když tam jdu, vidím ten pomníček, vidím jak tam ležel, protože já jsem ho otáčel, furt to mám před očima a furt mám v uchu, když mě Liboros A řekne, co se měl dělat, já nemůžu na Čanka a pak ho vidíš jak běží. Furt to prostě tady ve mně je a je to tam, já se to už nemůžu zbavit. Ať si píšete co chcete, že třeba jsem zlý na Liboroska, ale furt to tady prostě mám. Vy jste to neviděli, já jsem přišel, já jsem tam přiběh a vidím plachtu. Odkryju plachtu a tam Meissneros je přikrytej čelem zemi, jo? Víš, co to je jako za šok? A úplně, co to je? A vidím, jak si tam sedí, Liboros si tam sedí, že jo? A Maruška tam jenom tam asi stála. Nic, já to ještě zkusím zavolat ti, možná tam přijedeme rovnou. Už je asi jedna, já si myslím, že on má do jedný oběd. Takže za chvilku zřejmě Novakom a šuplíček. Jinak teď jsme jeli kolem Kašny a stále tam paleťák sedí. Tam je takzvaný jejich jakoby sdružení. Dalas. A je to tady. Ondros neuvěřitelně měl šuplíček, protože to je specifický šuplíček. Dostal jsem mi takzvaný pícháček. Pícháček. Je to neuvěřitelné. Mončo, co si o tom myslíš? Co si o tom myslíš? Co si o tom myslíš? Dobré to, děkuji. Tak koupíš všude. Tak, ne, obrovský mega díky. Dostal jsem to normálně neuvěřitelné jako dárek. Obrovský díky, samozřejmě všichni víme, Novakom, ulice
V ráji? Jo. Číslo, pomyslej. 917. Tak, jinak tady dělá servis, vlastně... Všechno. Čo, všeho? Od mobilů? Notebooky, počítače. Notebooky, všechny telefony, jo? Všechny. Všechny telefony. Takže když přijdu se sklíčkem, co mám se mnou na telefonu, to tak... Sklíčka také, to padá. Zjistíme nějakou cenovku, no. Tak. Dobrý. Obrovský mega díky, měj se kámo, ať se daří. Tak jo, mějte se. Tak, Novakom, Novakom. Díku, bazár, e-shop, opravy, renovace, servis. No v tom je ta, tu simku jak koupíme. Aha. To by tam nešlo. Jo, aha. Tak. A jmenuje se to Mončo, jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Přeši to. Nova, jak se to jmenuje? Novakom. Novakom. Novakom, já jsem blbá. Novakom. Ulice v ráji, Užovka je také v ráji. Já mám radost a my jdeme koupit ti outu. Já taky nevím. Dala se. Ještě jednou poděkujeme, protože jsem se vrátil. Ještě jednou děkujeme Nova. Jak se jmenuje? Novakom. Novakom, tak. Máš nabíječku? Nový kablíček? I nový kabel, jo. No, máš picháček? A máš vevnitř šuplíček. Jo, děkuji. Jseš úplně full. A na co je ten picháček? Picháček to vlastně, kdyby jsi rozdělávala. Jo. Nebo pak i paměťovku. Jo, to pak, jo, tam vlastně na paměťovku je. Jo. A tam paměťovka asi není, že? Paměťovka tam nebude. I paměťová karta? Tam, no, vlastně. A co na ní je? Ježišmarja, takže my jedeme do Los. Byl ozem. No ale jak to vydali pěstí? Tak, ty se bavíme o Lence, která byla u paleťáka a začala tam dělat harakíry. A on ji vyřešil? Jo. On se si nesral? Zmačil, já ji vyhodil. Já to úplně jakoby, já bych to řekl do toho, víš, do Pepy, že on, jako on je takový, na pohodičku, ale jak se rozčilí, podle mě jaký psychouš. Jo, to je. Takže vem si, ale tři jí nemohli zvládnout tu Lenku, drželi tam na zemi a Pepa si ji normálně vycvak. Jo, to je, tam byla, nejsem to viděla. No, já vím, protože... Já jsem nějak mluvil, do telefonu s ním a ona tam řvala. Ani se tam řvala. No. Tak, my teda skočíme tady do trafiky místní. Je bingos. Vezmeme si, co jsi měla zamávat. Telefonní číslo na Monču a za chvilku si už budeme volat. A i Šarka dostala taky. Jo, tak to mi je jasný, no, ale... Ale mě životě nezbyl. A to jsem mu ještě rozbila okno. Nejenom. No jo, tak ta Šárka kolikrát, když je užrala, tak on je taky na facku, jako to je, když jsem viděl. A nic mi nedal, ne. Co? Tebě nic? Ne, nebo jsem v životě. Či jo. A to jsi s tím udovolila hodně, poměrně. Aby se znamen, to jsme to. On není špatný, ale on jak chytně a mluv, tak to... Jo, já to už to vidím. On to... Jak na toho fanouška, jsme si dělali nějakou tu srandu. No, právě vyskočil. A viděl jsi to? Jo. A to bylo real. Normálně on ty pěstí, už jsem to viděl, že... Čijo. Nic, takže skočíme do trafiky a tady za chvilku... Tady je trafika? Tam v rohu, Dallas. Jo, aha. A je to tady. Phone funguje krásně, volá. Já ti dám ještě číslo radši na Pavlínku, abys měl prozvání ti. Moment, zadám stopping. Tak a máme společné zamilované foto, kdy si to můžeš dát samozřejmě jako tapetu. Myslím si, že dneska to bylo krásné, výživné. Já neumím dávat tapetu na tím. Ty si budeš dneska s tím hrát. Tak, Mončo, co bys dnes chtěla dneska říct k dnešnímu dnu? Může byl pěkný, no. A Paulinky, děkuju za telefon. Moment, já jsem měla pro tebe dáme čokoládu. Co, měla? Jakou čokoládu? Studentskou peček. Je, tak on mi přijem zítra. Tak, možná, Paulínka, možná, no uvidíme. Zítra nemůžu. Jo, takže mi přijeme spolu. Tak já dám Lešovi, on ti ho predá. Tak. Jo. Máš na srada? Máš na srada? Jo. Tak. Jo, jsem z tebe úplně vyšokovaná. Udo, dobře! Nebejte. Pepo se tam dal ještě jedno vajnost. Každopádně my jsme takzvaně v konzervě stále a nechápeme situaci. Vy to chápete? Ježišmarja, teď jsem najel, nebudu říkat na co. Já jsem, chápeš to? Ne. Honča je hodná. No, jako už párkrát byla hodná, ale bylo to jako jenom, že to trvalo třeba 5 minut. Držíš to dlouho? No. Pomalu týden. Týden. No, s tomu... Týden, nepije. Bojím, poděkovala. No. A byla taková celá, jako by byla úplně normální. Pozitivní. No. Jako kdyby byla fakt normální. Rejžo, co nám to děláš, Rejžo? Počkej, ona ještě šla do Lidlosu a ještě měla u sebe nějaký prachy. Stovku měla. Měla u sebe prachy, takže říkala, že ještě do Lidlosu a něco šla koupit. Limonádu. Jo, jo.
Jo! Je to tak? Limonádu. Ledničku mají prej plnou jídla, že si dá jo, teďka sigedy, vím, no. Že si dá. Že teď jí teda, jo, že i raňajkuje. A že už nebude, že prej chlastat nebude, že jí bylo tak zle, že jí bylo. Že... Já jsem z toho... Já taky, já to nevím. Konsternován. Co, jako, čemu bys to přirovnal? Takový ten pocit, jako že, jako kdyby třeba se něco tvářilo, příklad já nevím. Že je... Víš, jako, třeba... Jako, že má si myslíš, že je velký a on je malej. Tak, tak, to je ono. A prostě tomu nevěříš, viď? Ne. Vidíš, jo. Tak, toto je jo, my teda s Pavlínkou jdeme po své činnosti, takže plavandos, klasicky. Tam za vodou v rákosí, kde se plavky nenosí. Ty nosíš plavky, mu kecám, má vždycky plavky nosí. Pavlínka ne. Já ne. Jak já se dneska... nechodím ani. Ne? Ne. Nechodí. Jenom do rákosí. Jak se dneska všechno krásně daří? No, i s tím šuplíčkem to jsem měla rád, to jsem měla to... trošku smutná z toho, šuplíček. Že jsem to... No, tak to bylo ve scénáři. Ještě jednou, Novakom, choďte tam. Jo. A třeba se přijďte s nimi třeba jenom vyfotit. Mám vidíte? Hezký vlasy. No, mm-hmm. Já myslím, že dokonce, abych nekecal, že je svobodný. Ondros. Ty, Ondra, jo. Že je svobodný, a kolik může být? Tří, jo, těžko říct, ale tak bají okolo 25. Jo, do těch, no. Do 30. Do těch 30, vím. No, tak. Možná mladší, fakt, že jo. 27, 6. Víš, jste takový čandy, zeptejte se ho. Jo. Kocourek asi bude i šikovný. Ty jo, ty ho pěkně chválíš, ty ho dobře promuješ. Takže Novakom, Kocourek, Ondros. Uno, dva, tre. A máme tady bonus na závěros. Můžeme říct, že bylo to krásné, výživné. Tak a zkusíme zavolat ti právě Monča Hodná. Já mám uloženou Monča Hodná. Zda Monča Hodná to vezme a zda to bude fungovat. Zvoní. Do nejmenovaného filmu. Už jdu. Já to zkoušám. Ano. Čau, to je telefon Monči, ne? Já vím, ale já jsem jí to musel zvednout, víš? Já to neumí, jo takhle. Jo, tak jenom jestli mi dáš Monču, já jenom zkouška spojení. Jo, já jí to pak vyšvětlím. Vysvětlí to, no. Mončo, zkouška spojení, jestli to funguje, zkouška spojení. Funguje. Funguje. Super. Jo. Já jsem to neuměl zvyknout. Jo, tak on ti to ukáže. To už mi ukázal. Jo, dobro, Mončo, kdyby něco, tak prozvoní jinak zítra, jo? Jo. Pa. Čau. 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 To se dává na bok, jo? No. A... To se dává co? Na bok, ona to neměla přijmout. Ale myslím, že ne, že stačí jenom normálně to. Já jsem jo, tady, když jsem ti to ale bylo... Pepo to dokáže, Pepo je docela na mobilu jako chytrý. Tak to je jo, každopádně toto předávám naší sladké Pavlínce od Jakubos Dohnal. Možná to nebylo pro mě, ale děkuju. Ale už to je pro tebe. Ududu, tre! Jebejte. A máme tady bonus na závěros. Ono, moulinko, spinka. Já jsem tady trošku také si odpočinul. A nicméně volal kdo, samozřejmě Vodoseček a Sieč, je jich tady moc. Nebo vole, nevím, já to dneska vole, full verzi všeho. Jak on čo mě neprozvánil. To si zapala ti. Na chvilka vítr, viď? No, čus, co pak jsi prozváněl? No, že přijedeš. Když jsem tam byl dneska? No, to já si nepamatuju, já jsem retardovaný, víš. Když jsem tam byl s Mončou a že přijdu zítra s Mončou, jsem ti říkal. Já jsem retardovaný. Jo, tak když tak se ptej Marušky, ona to ví, jo? Ona tady není. Jo, ale byla tam, takže zítra, kámo, jo, zítra. Ale já nechci vidět už. Co? Nechci vidět, já mám pak nebyt, že vidím, já už ji nechci vidět. Jo, no já myslím, že by dobré výzvě zapalit svíčku, kámo, víš co, takže já nevím. Ty jsi říkal, ať přijde.
Taková zapálí svíčku, jsi ho neznala, tak jak já. Neznala? No jo, ty jsi ho znala, bohužel. To bylo stejně předplatný. Nic kámo, byli jsme tam dneska, takže tak, jo? Dobrý. Jo, tak čus. Čus. Jo, dělá si prdel ze mě. Vingos. A tady poslední information, kterou nám přinesla Moulinka. Moulí? Moulinko? Povídej. Mouličko? Moulinko? Moulinko, ňu moje Moulinka. Moulinka. No tak povídej. No povídej, honem. No honem povídej. Takže já vám to přepovím, co Moulinka říká. Ano. Vstává mě Eliša, bývalý manžel Šárky, a zítra se vrací back. Kolem 10. bude na nádraží a doufá, že jí paliťák vezme back. Bude tomu ale tak? Pokud to chcete vědět, tak si pusťte zítros. Samozřejmě, co? Uno, dva, tři. Správně, a umejte se. A Pavlínku nám vystřídal Alešos. Nicméně, proč mám takový závratný účesos? Já jsem před chvilkou stream, nebo spolu, který se jmenoval Stal se zázrak. Vy jste to už viděli. Viděli jste, jak Liboroseček A dokáže běhat. Kdo se všechno vyléčil. Rakovina, nádory, Šárka, Maruška, Liboros už normálně běhá jak zajíc. Monča, že to jste viděli tu nohu. Můžeme říct, že herci si dokážou vymyslet cokoliv, jenom aby zůstali na ulici. Jo. Takže doufám, že si to pochopili. Nicméně zítra Šárinka se má vracet. Já jsem paleťákovi nevolal, to znamená, že kolem 10. přijede fanoušek a uvidíme, zda jí paleťák vezme back. Ona mu zastaví, co ukradla, on je se zmátil, jo, ale to jsou takový ty klasičon. Jo. Když jí nabídneš samozřejmě tu pomoc, práce, ubytovna, nepít, fuj, to zní hrozně, nepít. Fuj, tak se. A to vždycky říkal nejvíc teda Likvouš. V pátek mu pošlu dopisák, kdybyste mu třeba chtěli něco napsat s Pavlínkou, tak já to hodím do jedné obálky. No. Nikdy nepůjdu do práce. Fuj, tajbl. Ale neříkej, řekne pravdu. Ano, neříkej přejednou slovo práce, nechali jsme to napít. Tak. Takhle to mají sobě zakořeněný a nikdo, a vím si třeba ty mladáci, co, chlastaj, fetujou, kolik jim je? 25, 20, 30, no, to no. Nejlepší roky života. No, a oni právě na ulici, ty. Protože tam chtějí být. No. A víte, v čem je ten, řekl bych, zádrhel? Nikdo s tím nic neudělá. Hm? Protože jsou oficiálně způsobilí, mají občanské průkazy a... A tím to hasne. A tím to hasne. Pokud ten člověk nechce, tak do léčebny ho nikdo v žádném případě nedostane. Je to dobrovolné. 2023 to zřejmě změníme. Jinak jsme teda můžeme ukázat ti. My jdeme spolu plavat. Zatím jenom Hrádek, ale 2023 já tě pak taky vezmu. No vedle, jak budeš sedět, jak má takový to křeslo. Má křeslo ten prezident? Já nevím. Tak zřejmě to bude uno, duo, tre. Zřejmě to bude uno, duo, tre. Jebej. Tak.